V našich životech po sobě zanecháváme plody toho, co vytváříme. Vedle lásky a vztahů život většiny z nás ovlivňuje práce. Pokud v ní nacházíme smysl, je pro nás zároveň zpětně sebeutvářením, vědomím naší hodnoty, stělesněním našich snů, vážením si sama sebe, motivací. Ale co když se nám stane, že o tyto naše pilíře přejdeme? Je to strmý pád na zem s následky, které v nás probouzejí strašné, dehonestující, ubíjející pocity, vytvářející komplexy méněcenosti. Stráta zaměstnání je ale také možností uvědomění si, nakolik máme stavět i na výše zmíněných hodnotách, jelikož i ty nám mohou pomoci zvednout se ze země. O tom je i následující příběh Jana v podání Luďka Munzara. Někde se to vzalo a nevím, jestli to bylo ve mně vždy. Prostě to je teď jinak. Jako kluk jsem si hrál s bratrem, matka byla v práci, táta od nás odešel, když jsem byl malý kluk a bratr byl v kočárku. Na tátu nemyslím, nebyl tady, když asi měl. Měl mi dát nazadek, matka to neudělala. Chodila do práce a vždy nám říkala, musím jít, abychom měli peníze na jídlo a hračky. Pracovat je přirozené a normální, cítil jsem to tak, ale moje průšvihy úplně normální nebyly. Drobné krádeže, hračky. Dostal jsem vynadáno a pak vyhrožovali pastákem. A nezabralo to. Čich má plocha kluka z města, jak z učebnice. No a pořád jsem prasoval, brigády, občas delší dohoda o provedení práce, práce šlechtí člověka. No, jsem nevěděl, co se pod tímto českým příslovím myslí. Vyučený jsem, papír na slušnou, poctivou práci mám. Proč to nikdo nebere a nedá mi dobrou práci za dobré peníze? Dělal bych, kdekoliv, ale aby i ti, co mě zaměstnávají, dodržovali pravidla. Našel jsem si práci v oboru. Ráno vstávat a v noci kolem desáté do postele. Usínal jsem jako dítě. Stačilo pár vteřin a všechno se ponořilo do říše snů. Nepracoval jsem osm hodin, ani 12 hodin. Na nohou jsem byl celý den, a někdy se končilo po jedenácté noční. Měl jsem však práci. Respekt zaměstnavatele, alespoň ze začátku. A problémy na sebe nedali dlouho čekat. Platilo se v naturálích, jídlem, cigaretami, pitím. Slibovali, vysvětlovali a mazali med kolem pusy. Člověk se cítil potřebný, užitečný a vzácný. Stojí na tobě tenhle podnik. Takové fráze. Ale dluhy před těmi neutečete. Ty jsou věčné. Dohnali mě a já musel jít upřímně na věc. Řekl jsem jim, že takhle dál ne. Odsekli, začali být hodně nepříjemní. Najednou jsem už nebyl tak vzorný pracovník. Dlužili mi asi 30 tisíc. Nechtěl jsem na to jít z hurta. Nic, prostě nic se nevyřešilo. Tak jsem se zbalil a dal výpověď. Nechci jim dělat peklo. Někteří známí mi to radili, ale nechci. Sám mám zapeklitou minulost. A nechci se v tom ještě víc šťourat. Mrzí mě to. Šel jsem na pracák. Nechtělo se mi. Když se řekne pracák, tak člověk hned vytane na mysli věci jako neschopnost, lenoch, nepřizpůsobivý občan, zneužívání státu. A tak. A nakonec jsem se tam došoural. Vyseděl čas s podobnými příběhy. Prázdné pohledy lidí, co jsou tady asi jako doma. Někteří si při čekání četli, povídali si, jako kdyby stáli frontu na banány. Úřednice, slušná, bez emocí, bez výrazu. Asi to dělá tak dlouho a asi ji to nebaví. Chovala se pěkně, ale asi nejsem první ani poslední. Přišel jsem o práci, možná vlastní vinou, ale nešlo to dál. Nemůžu si nechat líbit všechno. A fakt jsem tam makal 12 až 14 hodin denně. A bylo to k něčemu. No, vlastně ne zcela k ničemu. Uvědomil jsem si, že když jsem dělal, tak uh, jsem si vážil sám sebe. Byl jsem užitečný a moje práce byla vidět. Něco se změnilo. Výsledek byl jasný a dal se posoudit. Nemusel jsem myslet na všechny problémy, co má moje matka, bratr, kamarádi. Byla to očista. Obrana před pocity, co se v hlavě množily jako kobylky. Bez práce netrvá den 24 hodin, ale aspoň 30. Prostě mít práci, zaměstnání je, jak bych to řekl, smysl života. Dávě možná to zní moc silně, ale něco na tom je. Jak o tom tak přemýšlím, tak je celá ta záležitost se ztrátou zaměstnání více průhlednější. Chci žít řádně, jako většina lidí, co ráno vstanou a jdou do práce, která je někdy nemusí bavit, ale uživí je. Jednou mi dědeček řekl, že nějaký rabin prohlásil, Život je jako úzká lávka nad propastí, ale smí se bát přes ní přejít. Tak asi. Nějak tak. Ztratit práci asi není žádný met a nikomu bych to nepsal, ale horší by bylo tomu podlehnout a nic nedělat a čekat, že to někdo za vás vyřeší. Možná práce není zas tak nejzásadnější věc na světě, ale... Bez ní nejsou peníze, které většinou každý potřebuje. Potřebuje ale daleko víc. Aby ho někdo potřeboval, aby byl užitečný. Někdy se musí nejdříve objevit mraky na obloze, aby byl vidět měsíc. Třeba se taky ode mě čeká, abych do těch mraků víc foukal. Vím to. A taky vím, že když se mi nepodaří, Hned práci sehnat, nebudu fňukat. Spíš radši myslet na to, jak to říkal ten rabín. Protože to byl asi chytrý chlap. A tak nad tím chci přemýšlet.